Ahoj, ahoj, ahoj! Ahoj, Jsme psátere. tady! <laughs> Vítáme vás u dalšího dílu The Roosters Club. A číslo? Krásný číslo 18. Je. Náš host má číslo 18, je plnoletý. Už může volit. Už může volit, pít alkohol a proto jsme dneska na vodě. Tak. A <laughs> když je to takové zodpovědné, zodpovědné číslo, 18, těny, tak jsme si, tak jsme si pozvali zodpovědnou, zodpovědnou osobu. Je to tak? Je to tak, pak přesně jak zep, říkáš. Pak se zeptáme, jestli, jestli mám pravdu nebo ne. To zjistíme v průběhu rozhovoru <laughs> rozhodně. Než se ale představíme našeho hosta, tak si pojďme říct něco o The Roosters Club. Uh, tohle ten díl uvidíte na uh, sociálních sítích, jakožto Facebook a YouTube, uh, zhruba o délce 45 až 50 minut. A pokud chcete vidět plnou verzi, tak musíte na náš web www.theroosters.cz lomeno a tam se přihlásit k některému z našich členství. Pozvat nás na dobrou snídani nebo večeři, na snídani za 150 korun, to my máme rádi a snídani je základ dne. No a nebo když se chcete jo rozšoupnout, tak na výbornou večeři za 600 korun měsíčně. uvidíte tam celý kompletní díl a nejenom ten díl, ale všechny díly, a samozřejmě to skýtá mnoho dalších, dalších výhod, jakož to slaví u našich partnerů, pozvánky na akce a tak dál, a tak dál, a tak dál. To všechno najdete na www.derusters.cz lomeno Tak. Tak. Pojďme si představit našeho hosta. Tak jdem na to. Dneska zabrouzdáme docela jiných vod. Dovod podnikatelských hodnořejí. Byli jsme zvyklí, že tady jsou samý uměleštější hosti, že, jo? ale dneska ne, my jsme si řekli, že to zkusíme, že to zkusíme zvrátit. A jak jsem mluvil o té 18, tak dneska je konečně někdo tak odpovědný. Konečně někdo... <laughs> no to je jedno, neb nebudeme to rozebírat. Nicméně, zabudu dovod podnikatelských. Dnes jsme si pozvali hosta, který založil hned několik společností. Začínal společnosti jako je Dati.cz, Lunchtime, Pizza Time a podobně. Náš host ale je hlavně představitel a zakladatel společnosti Expando, která za takřka 18 let expandovala do řady zemí po celém světě. A o jeho životní cestě, o jeho práci si budeme povídat s, s, společně s naším hostem Adamem Kurzokem. Přivítejme ho všichni. Tady Adame, pojď náma, ahoj. Ahoj ahoj. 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 ahoj! ahoj, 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 Dobré, Dobré ráno, dobrý <laughs> 17. Vítej, než začneme, jo. tak pojďme si říct jenom nějaké okruhy, o čem bychom si chtěli určitě bavit. Uh -huh. A to bude samozřejmě uh, firmy, jakým způsobem uh, tě vůbec přimělo, jakým způsobem jsi začal podnikat, co tě přivedlo k e-commerce, co vlastně je e-commerce, co uh -huh. je uh, marketing v e-commerce, jakým způsobem to funguje, zároveň co je Expando. A uh, pak si pojíme spoustu o tobě. O tvém životě, jak třeba podnikání ovlivňuje tvůj život a naopak, co ti třeba podnikání přineslo. No a pak bychom třeba chtěli vědět, a to si necháme především na tu druhou část, co říkáš na takový ty podnikatele, kteří nabízejí své služby přes internet v rámci e-commerce, ale typu, že pomůžou vlastně spoustě podnikatelům, kteří mají problémy s tím sehnat své zákazníky, nebudeme jmenovat, ale... Uh, Ty mluvíš o takových českých bizárech. O marketingu. takových těch českých marketingových bizárech, no, rozumím, který, který, vidíš na YouTube a všude možná na tebe skáčou reklamy, jak vydělat milion během deseti dní a tak dál, <laughs> a tak dál. Ale to se necháme na tu druhou část. Tady a určitě bych chtěl zmínit ještě, a pojďme se domluvit, že takhle. Ty jsi většinou asi zvyklý mluvit hodně odborně, používat většinou i anglická slova k tomu. A teďka zkusme přestírat, že a ono to tak jako trošku je, byť my tomu třeba rozumíme, co bych říkat, ale zkusme si přestírat, že tam někde je někdo, kdo třeba bude chtít začínat něco, není v tom ještě zběhlej, nezná ještě všechny ty pojmy, a nebo jim třeba nerozumí, tak pojďme to jako vždycky třeba, když něco přijde, tak my třeba ne ale řekneme, hele, OK, řekneme e-commerce tak co to znamená, že jo? tak aby, to, to říkali, <laughs> to říkali takovou tu ličtější formou, jestli můžeme. Budu se snažit. Jo, budem, když tak, hele, od toho tady budu já. Neříkám, že to nerozumím. Nicméně, nicméně. Nerozumím. Nerozumíš tomu. Nerozumíš. Nicméně, nicméně, tak aby jsme to nechali v té lidské formě. Jasně protože jsem ti viděl na hodně videích jako, jako takový ty summity, kde jsou fakt sami odborníci marketingu a jako a regulárně tam jako, co, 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 čtvrtý slovo jako lítalo nějaký anglický, nějaké tyto prostě, zkratky a tak, mm. což samozřejmě tím, jako prostě jako, jako borec, jako nicméně je někdo třeba to tomu nerozumí, no. A co je taky důležitý zmínit, tak na co jsme zapomněli, tohle je Honza, já jsem Ondra a ta důležitá věc, tamhle vzadu, je Adam. Takže Adame. Teď mluvím k tobě, Adame. Ano, Když, jo. prosím tě, řeknu, Adame, ty jsi to po, tak to nebude na tebe, ale bude to tamhle na Adama. Protože pokud nebudeme vidět na kameře, nebo nebude fungovat zvuk, a nebo tam bude úplně něco jiného, tak za to vždycky, ale vždycky může Adam. Nicméně, Adama máme samozřejmě moc rádi. Adame, pozdrav naše diváky. Tentokrát ne. Dobře. To je Prostě, kdyby jsme cokoliv. To, tak za to může tam Áďa. Dobře. Ale abychom se nemíchali, Adam, Adam. Jo, aby bylo jasno. No nicméně, pojďme k tématu. Uh... Já bych začal úplně, úplně, no. úplně, jak si už to, tu otázku tady jednou řekl. Jo, ok, začni. Uh, co je vlastně e-commerce? Jednoduše. Bych to měla jako říct jednoduše. No, koukejte, když lidi můžou nakupovat jako v obchodech, nebo si prostě otevřou mobil nebo počítač a, a nakoupí to zboží online. Myslím, že každý, mm -hmm. že nebude divák, který ne, už bohužel i v dnešní době nenakup, nenakoupil online. A e-komerz je v podstatě dneska už svý, svým způsobem průmysl, který tyhle ty technologie, logistiku a marketing rozvíjí, tak aby to nakupování přes ten primárně telefon, mm -hmm. bylo co nejjednodušší a už je, je na českém trhu spousta firm, které se tomu věnují a v, v, přes e-commerce přes e dneska už uh, se říká, že 6 až 7% všech nákupů se realizuje takhle, Vy, podle mě v pandemii to ještě jako vyrostlo, protože hm, dost našich klientů musel zavřít prodejny třeba, že jo, tak kdo zrovna neměl ten e-commerce takzvaný, ten online, tak, uh, tak šel na buben, nebo půjde na buben, a takže, takže, je to směr, který se rozvíjí jako už taky přes 20 let, možná více. Nej, největší na světě je Amazon, který to jako celé to, celý ten, teď jsem chtěl říct industry, celý, celý ten průmysl jako, jako, táhne těmi inovacemi. Je to známý příběh, kdy začal prode, online prodejem knih a tak dále, tak dále. No a už v Čechách se tímhletím způsobem prodá zboží za 200 miliard každý rok. To už, to už jako je, to už dává smysl, asi smysl se tomu věnovat trošku. To je, to je pěkná částka, to je spousta pěkných snídaní. To je <laughs> uh, ještě, OK, tak jsme si vyjasnili jednu věc. Teďka třeba si zabrouzdáme do Adama Kurzoka, jako mm. takového. Asi bych začal tím životem a tou vlastní cestou, protože je celkem rozmanitá. Uh, když to tady přečtu, tak jsi vlastně přední český odborník na elektronickou komerci říkáme e-commerce, překladu, překladu, Zakladatel software služby pro e-commerce, takzvaná Expando, mm -hmm. zatím jsem pořád kdyby náhodou, ne, řekni cokoliv jiného. To, jako to přední jo. protože to dělám dlouho, no, Jak, tak, jako, tak <laughs> mi to kluci takhle napsali, ale jako, <laughs> jo. OK, jsem trošku skromný. <laughs> ale to asi nemusíš být. Nicméně z expanzí, která pomáhá uh, e-shopům, asi primárně e-shopům z expanzí do zahraničí, zatím, zatím sedí, a pomáháš vlastně na ty marketplace, což je mimochodem třeba další slovo, které bych si určitě jako dál zvýraznil, protože no. asi je rozdíl mezi, nebo cítím, naši, naši diváci určitě cítí, že je rozdíl mezi e-shopem a marketplace. Jistý rozdíl tam asi bude. Jo. A, ta, a vlastně ty marketplace, kam pomáháš těm e-shopům, jsou jako Amazon, ale za Amol a, a, tak dále. a tak dále. A tak dále. No nicméně, jak jsi začal? Když řeknu, jak je to možný, že jsi přední český odborník na e-commerce? No, to je docela jako, z, jako zajímavá, jako já jsem se trošku zarezul u té osmnáctky, jo, protože vlastně jako to expando, ta společnost, mm -hmm. tu jsme založili v roce 2016 a ona jako po nějakém jako potom, když jsem se stal předním odborníkem, tak jsem si říkal, co budu dělat a, a, říkal jsem si vlastně, byl jsem jako v Londýně na nějaké konferenci docela jako náhodou a tam jsem si najednou uvědomil, že ta česká e-commerce, ten, ten průmysl český, je za prvé v plenkách a za druhé je někde, kde je to ve světě trošku, trošku jako jiné. Jo, To znamená, tam jsem si najednou uvědomil, uvědomil tu sílu těch gigantů, jako je Amazon, ale i třeba jako čínská Alibaba, AliExpress. Mm -hmm. Moje mámka moje nakupuje na AliExpressu, prostě to už je dneska taky standard. AliExpress je největší e-shop e v Rusku třeba, v Brazílii. Takže tam jsem si najednou uvědomil, že do tohohle průmyslu půjde spoustu jakoby, peněz, a že možná by, stálo za to vlastně ty, ty, české, ty mé klienty, kterým já jsem od toho roku řeknu 2000, ty e-shopy jsme začali dělat třeba 2004, jo, takže to jako je pravda, takže že, by možná bylo fajn jako si to s něma vyzkoušet. Jo. Takže jenom jako ta geneze té společnosti je hele, studia, vysoká škola, právnická fakulta v Brně, spoustu času, <laughs> <laughs> nic, jako, není co dělat, a holka tě odjede do, do Německa na, na nějaký kemp jazykový, vrátí se s někým jiným, ale to je jiná, jiná story. Nicméně, když jsem ji odprovázel na ten vlak, tak jsem vlastně šel kolem takového malého doslova bunkru, takový, já nevím, kdo bydlí na sídlišti, tak tam jako existovaly takové bunkry, my jsme si tam jako děti hráli mm -hmm. a tam je jako spoustu prostoru dole. Vlastně jo, jo. Jo. A, a tam, tam, byl takový jako sympatický prostě týpek s vlasama, vousama, jako něco jako ty a měl tam jakoby obchudek s metalovými tričky. A já jsem prostě šel kolem a říkal jsem si, hele, jako, holka mi odjela, nechtě, ne, jako, co, co kdybych se naučil dělat web, nechceš, abych ti udělal web. A tak to vlastně jako začalo. Takhle, takhle jsem vlastně udělal takový, do té doby jsme dělali internetové stránky, jako student jsem dělal internetové stránky, jezdil jsem prostě do Brna a, a tak nějak na notebooku jsem dělal internetové stránky. A tam, tam si myslím, že byl ten zlom. Já ještě, aby to nebylo jednoduché, tak já jsem odjel na Erasmus v roce 2003 do uh, Rotterdamu, holandského. Mm -hmm time of my life, můžete přeložit, prostě tam to bylo fakt super. <laughs> uh, Přelož to drop. <laughs> Časy mého života? Nebo... Ano, asi. Ano, tam jsem... No, si... To se, myslí, že se nemusí no, překládat. Ano, úplně. jasně, já si tam srandu. No a tak nějak na dálku jsem to jako koordinoval, přijeli <laughs> jsme, hodili jsme trička na internet a najednou se to prostě spustilo celý. Jo, najednou člověk něco jako marketing vůbec ne to. Prostě jenom ten možnost, že, obě, že šlo objednat tričko Metallica online, tak najednou prostě nastal strmý jako několika letý růst. Prostě ten růst je s, s nějakými malými drobnostmi dodnes. Mm -hmm. Ale mimochodem do, do celého světa už dneska to je prostě, jako mi se toho expandilo. O Metal Shopu teď. Ano, ano Metal Shop je, to, je to, je to... Je teda hodně známý. Ondra ho zná os osobně, prej, mě vyprávěl ještě před vysíláním. Jako, jako mám, mám, zkušenosti s Metal Shopem sám, jsem tam něco no. nakupoval. A teda, se tomu správně rozumím, takže vlastně jestli to správně rozumím, tak vlastně ty můj tvůj první projekt první první byl Metalshop. Jako tak to byl ten jakoby rozhodující, kdy to jakoby možná bych dělala právníka, který si na na škole přivydělával z weby, ale tam se to zlomilo a zlomilo se to bohužel bohudík tak, že když jsem tu školu končil, tak jsem byl jako na studenta jako docela bohatý. to znamená a a když jsem se dožil Facebook. jsem se viděl jako že budu ten prostě podnikatel, prostě jak Mark Zuckerberg, samozřejmě prostě pak přišla nějaká strastíplná cesta, která samozřejmě kromě, jako měla úspěchy i neúspěchy, o tom se můžeme bavit, no a dospěli jsme, až řeknu, do roku 2016, když jsem založil Expando, první tři roky taky prostě boj, ono jako založit firmu, ty příběhy jsou jako hezké v těch novinách, nebo na těch videích, ale fakt jako... Ta, jako aby to byla firma, tak, ta, tak ta, ten, ten, tento skupenství potřebuje tak pět let, aby se to sedlo. Ať už se daří nebo nedaří. Takže je to boj a, a vlastně teď, teď, je to jako na dobré cestě, musím jako zaklepat, ale je otázka, musím zaklepat, možná už jsem fakt přední odborník a možná už to bude jenom, už jako to půjde jenom do nebe. Takže, ale možná zase nastanou nějaké jako překážky. No. Ondřej, jak jsou ti naši hosti takový skromní, že? Vždycky, že? Mm -hmm. ne, vždycky tak. Vždycky jsou skromní, a, vždycky jsou skromní. A necháme skromní. je v tom. a, a neobědomují si spoustu z těch kroků, který... Přesně tak, ty jsi to vlastně naznačil. Jo? Hmm. jakoby takhle jakoby prořešíme celou tvůj životní věc? Je prostě spousta lidí, a ty jsi to měl určitě taky, začíná z někde a někde se potřebuješ jako od něčeho odpíchnout. V podstatě si poslechnout, přečíst nějaký příběh někoho jiného, neříkám kopírovat ho, ale, ale vědět, že co zatím všechno zpívá, teda co za zatím všechno bývá, jak říká sám, ty strasti, to není jenom všechno asi veselí, určitě to asi nebude, asi to tak jako neexistuje, nebo pletu se, že to je všechno jenom super, super cesta, všechno vy, vydlážené zlatem, asi to tak nebude, ne? Já si myslím, že spousta amerických filmů nás to učí, že uh, přijdeš, založíš firmu, zamiluješ se a najednou seš milu, ty miliardář. To už jsem viděl několikrát no. na různých, různých hollywoodských produkcích. No jasně, ono, ono se říká, ten pojem zase, používám anglický pojem, overnight success, nevím, jak to jako mm -hmm. přeložit. Že vlastně Uspěch, to jsou ty to firmy, noc. které prostě přes noc jako, jako zboří svět, ale Utopie. ono se říká, že overnight success trvá 15 let. Jako, <laughs> a prostě ta noc jako je, je jako jedná potom. Ale um, jo, jasně, uh, jako mě to tak připadá, jako já už, tím, jak jsem přední odborník, tak, tak jsem jako, jako se potkávám, že, jo, že moji vrstevníci, jako prostě už, už jsem pro někoho jako sta, ten starší podnikatel, mm. ale i moji vrstevníci si prostě mezi tou třicítkou a čtyřicítkou projdou takový, takový, vlastně, tam se víceméně jako rozhodne, jestli ten člověk na to má nebo ne, až bohužel, i když jako začíná ve dvaceti. Ne, nejhorší je takový ten falešný úspěch, jo, že člověku se něco podaří a pak jako rozhazuje moudra. Takže ta skromnost je v tom podnikání vždycky na místě. Ale jenom chci říct, že vlastně i tím vrstevníci, když jdou do takovýchhle pořadů nebo podobných pořadů, mm -hmm. tak taky jako úplně neříkají jako všechno. Jo. Potom jako u, to, u, té sklenky, jako, mm -hmm. když začnou říkat, jako prostě co tam jako řeší za, za průšvihy, tak, tak, to potom jako taky není úplně sdělitelné. Jo. Samozřejmě na venek se to nějak tváří. Ty, ty, musíš vlastně, ty úplně o tom nemůžeš jako říkat na protože za tebou jdou lidi, kteří prostě věří tebe, že jsi ten lídr a že to jako někam dotáhne, že to myslíš jako vážně ale i ti nejslavnější jako v té jedné mojí oblíbené podnikatelské knížce, co taky píše, že vlastně tam jsou situace, kdy, kdy ti lidi, prostě ty tě těm lidem žeš a ti lidi vědí, že lžeš. I takové jsou jako, situace a potom jako je o tom jako vydržet. No. Takže mm. trošku jsem se teď doskecal, ale ty, ty příběhy jsou, ale ta, ta, pravda je potom, jako, když se s těma lidma jako opravdu bavíte, a některé prostě příběhy jsou, že to bylo paré na pare, jestli to prostě, jestli člověk skočí z okna, přeháním, a nebo prostě najednou někdo přijde a dá mu jako miliardu. No, Tole prostě. no, tohle tady, to je přesně ono, co chcete, co hmm. Přesně to je přesně to, co my všichni slyšíme kdekoliv v médiích, že to je vždycky no hezký, blah, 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 blah. Ale pojďme se říct prostě jako takhle. Samozřejmě nebudu tě tomu nutit. Jo? Není to jako tom, pojď se jako teďka zhodit, že jste to jenom jednoduchý, samozřejmě tu cestu. A ta cesta je nějaká, to se, teďka, to teď teďka to nemůžeš třeba, teďka už jsi někde, kde už doslova, když řekneš, co bylo před 15-20 lety, hmm. tak už je to jedno, ne? předpokládám jako, jako já, před rokem jsme bojovali o přežití, takže to, to, není jako úplně, no jasně, můj, můj je nejlepší, jeden z nejlepších kamarádů, uh -huh. Roman, který má sám o sobě jako 100 milionovou firmu, tak si mě před rokem vzal na kafe a řekl, hele Adame, prostě to, to expandu, jako to se furt nějak plásáte v tom, jako možná bys měl dělat něco jiného. <laughs> jo, jako před rukem, prostě před, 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 covidem. Ale já jsem řekl ne, mm. prostě ten tým je super, odmakali jsme si nějaké věci, které se teprve jako musí ukázat. Mm. A jako měl jsem pravdu, teď, teď, jako, teď, teď mm. už no? i on sám jako říká, že, že to jako, že, že jsem měl pravdu a že, že, tam ten fundament, což není úplně anglické slovo, myslím, tak, mm. tak, tak by, že tam no byl. to řekni no. ale... Jste... No, ne, ne, jako... ne, neboj se, neboj se ne, anglických ne, ne, to je jim... spíš jenom výrazy. Mimo jiné, zmínil jsi oblíbenou podnikatelskou knížku. Jaká to je? Můžeme říct? Uh, já to řeknu, ale ono to nemá smysl číst <laughs> v češtině. Protože ten překlad je jako jmenuje to Hard Things About Hard Things a česky mm -hmm. se to jmenuje uh, s Potíže je jenom potíž nebo prostě je to jako tak mm -hmm. divně pojmenováno. Já bych to pojmenoval jinak. to uh, jsem dneska viděl. Nikdy na Instagramu. A? to Já jsem dneska viděl na Instagramu někoho, nevím koho. To je, jen, ale to, to, je znamení. <laughs> no, to je znamení. Hej úplně náhoda. No tak třeba Kiyosakiho znáš? Ne. Asi neznáš. Ne. Jo, ty, jako... Robert Kiyosaki. Já jsem mohl pánovat. Tý táta, taková, ta... Kterou jsme všichni četli v 16 letech, že jo? <laughs> Já jsem mohl pánovat. Ne, ne, nevím, jako... <laughs> to, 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 to je hezký. Jako z to, to, toho jsi, jsem, toho jsem člověk, slyšel? Který nezná Kiyosakiho, okay. nebo nemá. Každý, každý má svou cestu, no. Asi jo, přesně tak. <laughs> A no, moje říká To říká Kyosaki. každý má svou cestu. Fakt. Tak asi to bude na stejný základech ty knížky většinou. Asi to tady cítím to mystično teď. Ale ne, proč mluvím o nějakých začátcích, protože fakt jako, já třeba rád o tom slyším a rád se tím inspiruju. Rád, rád, jako říct, se s tím vzdělávám, že to řeknu takhle. Protože každý má nějakou svoji cestu, každý má nějaké svoje sny, každý chce něčeho docílit. Pak samozřejmě v tom začátku, v těch prvních letech, nějakých jako myslí na tom, že chci začít podnikat, nebo chci začít vydělávat, nebo chci dělat, začít dělat cokoliv, tak si málo kdy uvědomuje za začátku, že to prostě není úplně prdel, než to řeknu takhle. Můžu to říct jako. No, že to prostě je kurva těžký. Ale to si člověk neuvědomuje a, a ano, musí riskovat, tak jenom spíš řekni, mm -hmm. jak jsi to měl u sebe? Když okay? jsi mluvil o nějakém riskování začátku, třeba Metal Shop byl riskování? Vlastně bylo jedno, ne? Tam ne, ne, to byla, ten... to byla ta správná zakázka, která prostě uh, tomu, jakoby <těk> ten shop začal rozjíždět a, a chtěl čím dát víc služeb, a já jsem hmm. jako měl prostor uh, tam jako, na jako začít zaměstnávat lidi a jako rozvíjet. to. Jo? To hmm. znamená, risk. Risk byl u té první společnosti, co jsi říkal daty, to už jako nikdo jako nezná, to už se snažíme vymažit z historie, ale to jsem, to jsem vzal opravdu jako několik milionů korun a myslel jsem si, že udělám jako Facebook pro firmy. Mm -hmm. A to bylo jako spektu, spektakulární, prostě jako průšvih, Jo? To znamená, to bylo, to bylo taková ta falešná vlna, kdy člověk prostě přesně udělá jako se mu jako zadaří a on si pak myslí, že má jako ten, ten rozum na všechno. Jo. To znamená, já jsem i dneska trošku jako skromný v tom jako radit, jo, Ta, ten každý má svůj příběh, jak říkáme, mm -hmm. jo, to znamená, tam jsem riskoval, ale z velké části je to jako, ten risk je většinou jako v tom, v tom člověku, jo. v té jeho práci a, a toho, a té pozornosti a těch let, který třeba dělá něco, co mm -hmm. úplně jako nevýjde, ale zase jako člověk musí jako něco se mu nepodařit, aby mu pak se něco podařilo, nebo si to vážilo. Já kdybych jako udělal metal show, potom lunch time a pak jako se mi podařilo všechno dalšího, tak, tak jsem strašně jako nafoukaný, no. Vy si mi rozumíte. Asi jo, si rozumím. To určitě. Tak, se jako, tak, tak, tak se tě jinak. Mhm. Myslíš si, že je dobře, že, nebo myslíš si, že by si každý měl zažít svůj vlastní pád? ne, myslím si, že někteří lidi jsou natolik ne. jako úplně ex excelentní, že jako nemusí, jako jsou to jako výjimky. To znamená, že i když jsou úspěšní, tak jsou v pohodě, tak jsou skromní, nebo jak to říct, se štělí. To jsem neřekl. Ty se ptal, jestli každý musí za zažít svůj pád. No, ale tak ty ale v kontextu toho, že mluvil že díky tomu nějakému pádu seš, teď, teďka takový, jaký jsi, že rozumíš, že to jako posílilo. Z hlediska to podnikání určitě. Určitě jo. si jako víc vážím věcí, které fungují a, a, a jakoby samozřejmě je tam nějaká míra toho, že člověk si musí věřit versus toho, co mu jako říká ten trh a okolí, jo. A je to mm -hmm. jakoby ta podnikatelská cesta je z velké části osobnostní cesta, jo. Prostě pokud jako lidi dělají takové firmy, jací jsou oni samotní. Jestli mi rozumíte, jo. To znamená ve 30 jsem byl prostě nějaký, teď jsem nějaký, jo. A myslím si, že i ta, že často i dost důležitých milníků v tom na cestě řeknu, k tomu úspěchu nebo k tomu i neúspěchu se jako jasně zrcadlilo v nějaké mé jako osobní jako životní cestě. To mm -hmm. znamená, to, to je nějaký, nějakým způsobem můj názor a každý má své samozřejmě uh, kladné vlastnosti, záporné vlastnosti, ale nemyslím si, že každý musí za, zažít pát. Jo? Prostě, protože na druhou stranu, jak, jako, jak, jak to, když to teď někdo poslouchá, jemu 20 je na výšce, tak jako on si On si nemůže říct, je, tak teď bych měl něco jako podělat, jo? jestli mi rozumíte. No to, ne, tak zatím, za, jo, chápu, jasně, tak to jsem ani, jo, to je jasný, Jasně, vždycky cílit za tím, aby se to jo. na první dobrou podařilo, takže asi přepokládám prostě, tady jde o to, aby on se poučil z těch chyb ostatních, ono je, existuje na to nějaký pořekadlo, že chytrý se ponaučí z vlastních chyb, ale ještě chytřejší se ponaučí z těch chyb, z chyb těch toho ostatního nebo z těch druhých. No jasně. A může, on může jít pro někoho jakoby, pracovat, být u někoho Myslím, jako tak. blízko, vidět to jako jakoby z, z zblízka. Jo, prostě třeba, mm -hmm. jako, ně, takže to není jako, že musím dát svůj, svůj kůži na trh a prostě jako pět let prostě jít, jít polívky ze sáčku. Jako, jo. <laughs> Protože si chci zažít svůj jako pát. zažil jste toto období někdy? ne, musím, musím říct, že jsem jako velice sáčku? šťastný člověk. jakože že vlastně, a ta, ta firma, jako, tak samozřejmě jsem jedl polivky ze <laughs> sáčku jako na vysoké, ale, prostě, ale žijí, já jsem vlastně, tak nějak já, když jsem přijel z toho Erasmu, tak v tu chvíli už jsem jako nikdy neměl řeknu jako uh, nouzi nebo něco v tomhle tom smyslu. Uh -huh. Že už od té doby na takový ten jako život si člověk, jako jsem si vždycky jako by nějakým způsobem vydělal, takže jako samozřejmě byly tam těžké chvíle. Ono to není jako, že, že by člověk jako neměl uh, co jíst, ale ale potom je to spíš jako, jak se s tím jako mentálně srovnat jo? prostě jít někam ven já jsem schodouklonstí ten můj fuck up to je ten český průšvih tak jsem začal dělat jako pr jo? prostě že jsem nejdřív jako začal dávat roz rozhovory do hospodářských novin jo? co budu dělat jo jako kamán, že? a potom pak to zavřeš a jako uděláš velkou párty na začátku, jako to úplně jako spektakulární fail. To se uděláš velkou párty na začátku, kde poznáš všechny podnikatele, média, všechny svý známí, uděláte prostě nekecám na Václava jako opulentní párty, jak změníš svět. A decit. a to je ono. Tam jako, a nějak to nepokračuje. A pak jako, jako pak jako, jak máš potom jako chodit jako mezi lidi, když prostě ti lidi prostě tě potkají po roce nebo po dvou a řeknou, tak co ten tvůj super projekt? A ty řekneš, jo, dobrý, no. <laughs> <laughs> takže takže to je jako, ale to je možná můj jakoby problém. Znám x lidí, kteří mají jako vůzovká startupy a jsou jako deset let v médiích a pořád říkají, jak to je super a, a vlastně když se na to někdo podívá jako objektivně, tak řekne, o asi tam něco jako neštimuje, no. Jakože, mhm. proč nejsou prostě, nevím, tam a tam. Uh, určitě, co si třeba řekne spousta začínajících podnikatelů, uh, když si spouštěl svoji první firmu, nebudeme jmenovat. <laughs> <laughs> to nebyla první firma, pozor, jakoby. já jsem jakoby, ten, ten tím, tím metal shop, jsem vlastně jakoby, se dost jako, se jako zajistil, když to takhle řeknu, mm -hmm. když tam byly jako nahoru a dolů a, a některé roky jsem musel toho podnikání dotovat, takže my jsme jako tak trošku dělali to e-commerce, ty internetové obchody jsme dělali do mm -hmm. toho roku 2005. A pak vlastně ta cesta je, že vlastně pak jsem se v podstatě přes ještě jako ten projekt Lunchtime, který tam máte, což jsme dělali obědová meníčka na internetu, tak, tak vlastně to byl takový jako, kam da, jako, že udělám další projekt na dalším projektem. Ale už jsem jako byl, už jsem jel prostě u už jsem si jako drandil prostě po cestách, student, jako bydlel jsem... hele, první bylo... ne, to už jsem měl Volvo dokonce, to jsem měl Volvo, jako, ne, ne, Ale takový to, to, to malý, který už taky historie zapomněla. Taková ta nákupní taška, <laughs> všichni se mi smáli. Jako, že já dvoumetrový chlap si koupil prostě auto, do kterého jako, se nevleze. Ale nějak mě to zaujalo designově na webu, tak jsem kliknul a za, a za měsíc mi přijel. Takže ta, ta, ta geneze byla, jakoby, že jsem jako nejdřív byl úspěšný ale vlastně ten, já jsem si trošku jako naběhnul, jo, jako by tím uh, potom tím dalším projektem a tedy ten, ten, f, jakoby ten neúspěch nastal až potom, co jsem jako prodal jako ty, ten lunch time a pizza time a prostě, tyjo, na, jako tam jsem se začal cítit, jo, prostě i když to bylo pár jako korun, když to řeknu, jo, ale ale Skoro mi bylo 30. nechtěli mi dát hypotéku, já si říkám, tyjo, tak kam ten můj život svěřuje, když tady jenom dřubí důznouzí a pak někdo přišel a řekl, hele, dám ti za to pár milionů, tak v tu chvíli se mi jako zasvětilo očička, no. no. A pak byl teda ten spektakulární fejt. Pár milionů. Ondřej, víš, kolik to je? No, řekni mi kolik, to. Kolik to bylo v milionu? Uh, když to se Je čtu... to veřejně věřená věc. Osm. Já myslím, že, já myslím, že v těch smlouvách bylo, že to jako se nesmí říkat, ale No to je vždycky, jako. protože když to nějaký kupec že ho kupuje a ty to jako, jako, říkáš, tak pak za ním někdo přijde a řekne, ty jsi to koupil levně nebo dráž a mi dáš víc nebo, jako rozumíte. To, Rozumím. Jako... Mě teďka zajímá, hmm. má na to fakt otázku, to bylo vždycky zajímalo, kde oni berou ty čísla to jako si oni jako se vždycky zeptají. Jaká čísla? Myslíš, no, jak že někdo něco za něco prodal. Má někdo jako firmu, přišla větší firma a hmm. koupila tu firmu. Doslova teďka mi říká, že když si podepsal smlouvu, kde to nemáš jako co, kde oznamovat někomu, tak jak oni získají to číslo? Ne, tak některé dealy, některé obchody no. jsou jakoby, jako, že se můžou, můžou, ty částky říkat, ale já vím, kam asi míříš, jo, protože ty jsi někde jako zjistil, za kolik se ty firmy prodaly. Ale to no. už se prodaly ve země. To znamená, já jsem byl vlastně před osmi lety, devíti lety v situaci, kdy já jsem prodal ty své dva maličké projekty, kdy prostě na jedné straně bylo 2000 tisíce meníček na jedné webové stránce a na druhé bylo 100 rozvozů, který jako vozili pizzu prostě rozbitými. Time a pizzatime, jo, ano. byli. Jo, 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 no, tak no. jakoby, hele, něco, jako bylo, to, jako bylo to lehce dohromady přes 10 milionů korun, jo, za ty dva projekty. Ale pozor, ale pozor, no. teď přichází ta fin, teď přichází to antre, Jo. Oba dva ty projekty už to vzali jako noví majitelé, začali to jako, jako dělat, jako líp než já, očividně. A oba dva ty projekty se do dvou, do tří let prodali každý za 10 milionů, ale euro. Jo, to znamená... Tak počkej, ale tak... To znamená, to já to jsem neúspěšný podnikatel. Čicho, <laughs> <laughs> to, co vás prodal projekt za 10 mega, to je no. dobrý, to jako v kontextu korun. jiných, já vím, já, já mě to jako trošku mě mrzí, víc, trošku víc. Mě to ale... Jsem, ale proč tady jsem se dočetl na portálu, to už je jedno, 65 milionů korun? Uh, jo, pardon, tak to nebylo jako 10 milionů eur, ale to bylo ono, to, to, byl, ten, to byl ten lunchtime, mm -hmm. ale To myslím, je 2,3 milionů, myslím, že euro, 2,3 jo, milionů jo, milion jo, euro, okay, si okay. jo, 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 to bylo za dva roky. Tak okay, teď jsem to Ale jako... tak to, ty... to, se, to... nebylo moje. To nebylo, to nebylo to, se, to to, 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 to cílí. Ano. Ty jsi byl za 10 a někdo, ale dobře, a, teď, a potom se to prodalo za 2,3 milionu korun. Za euro. Jo, po dvou letech. A ta, ten druhý projekt Pizza Time, tam to jako nevím, ale myslím si, že, že to mohlo jako jít k 10 milionům euro. Ty to? Právěr, dělal, jako, jak, bys mohl podnikat, jako, jako dívej, můžete št... ale jo, srát. To mě, nebuď rozumnej, že jasně, mara, tošku ale, ale jako, jak, jasně, že mi to sralo nebo nesralo, tak jako jsi na straně na sebe, že jo. Jakoby té, jako můžeš být naštvaný, že, že, spod, jako, že, že nejsi s holkou, která byla láska tvého života, ale v biznise jako lítost je absolutně kontraproduktivní. Jako, co, co ti dá lítost? Máš si vzít zkušenost a říct, Třeba, tak asi to neumím, tak jdu dělat jako něco jiného, anebo říct, ty vole, kdyby byl chytřejší, tak to je tak, ale hele, možná mám ještě přes 20 let života, tak co kdybych se z toho poučil a prostě udělal jako něco jako v podstatě lepšího, jako dneska ty moje firmy, jako kde jako Expandu jsou dvě firmy, pak mám ještě nějaké, tak jsou jako na desetinásobku těch čísel, co dělali tyhle ty projekty, mm -hmm. jo, v podstatě a jako... Nepřiletí, nepřiletí nikdo, ani, ani bych to asi dneska neprodal, jo? prostě, protože věřím, že mám se sebou ještě dalších deset let, kdy to můžu jako s tím pracovat, takže uh, v biznise ta lítost, jako, jako lítost, můžeme diskutovat, čemu je lítost v životě, ale, ale jako ano. Tak si zapičovat trošku. Jasně, můžeme, ano, a to trošku. je to ideální. Můžem, to, já, to, ano, no, posral jsem to. Ale pak samozřejmě <laughs> přijít s tím, že No tak, jsme se, tak se s tou poučím, to už něco no jiného můžu dělat, okay. že jo. Prostě byly tam jako celkově to pak jako já za něco přes deset a pak oba dva ty projekty jako něco přes deset taky si myslím, ale v eurech, jo? Takže Al mm -hmm. jenom, uh, jestli se nemýlim, mm -hmm. ještě k tomu? Já neměl ještě ten lunchtime, jo. No. Uh, já to tady přečtu, co jsem tady jako našel. Ona, když to prodával, tak měsíční návštěvnost lunchtime.cz je jeden milion přístupů. Okay. Je, měsíč, měsí, za měsíc tam měli jako jeden milion klientů, no co znamená přístupu? Abych jako Hele, pak, přístupu je, že 30 tisíc lidí si tam hledá není meníčka, jo? To vlastně, jo. když to vynásobíš 30, tak to je to milion. To, to, no, Jo. takhle, jo. Chápu. jo to není jako náštěv, návštěv, jako když seznám nebo někdo jako audituje mm -hmm. ty, ty svá čísla, nebo že má Milion uživatelů. Vlastně, jo, nebo přístupu, ne? víš co, přístupu, přístupu, přístupu samozřejmě nepoužíval, protože jo. to vynásobíš to, by jako se známšel šel do miliard, jo? protože vlastně to máš stejné lidi, kteří ti na ten den, na tu stránku chodí jako jednou denně. Takže normálně se jako spíš jako bere uživatele, kdy ty měříš ty uživatele za ten týden a dokážeš poznat, nebo za měsíc a dokážeš poznat, jakoby, a dokážeš poznat vlastně, že jsou stejní, ale ano, jako milion přístupů tam jako klidně mohlo. Což je ale jako velký číslo, že jo? Pořád je to, jako, ať se to vezme tak jako tak, ne? No, tak před 8 lety jako jo. No. Asi jo, jo. To bylo jako hodně velký no číslo. a, a pak <laughs> jako, v databázi jste měli 3000 restaurací, v mm -hmm. databázi přehled více než 20 000 denních menů. Jo. A, a prodávají se to v 60 městech. Jo. Po, asi po republice ano, České. České. tak. A, a, moje ještě takové k tomu lunchtimeu, když jste to jako... Kup... Teďka se z toho koupila to společnost Zomato, což je indická společnost. To už poměrnou. A, a, ale Zomato je dáme jídlo CZ. Ne, dáme ne. jídlo CZ. Uh, vlastně v té době, kdy já jsem pro lunchtime, time mm -hmm. přestěhoval jsem se s Timem do Prahy z Brna a vlastně šel jsem do jako startup yardu, to byl nějaký jako akcelerátor a při, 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 přišel za mnou vlastně Tomáš Čuper, což je dneska jakoby, největší, česká, jakoby, největší český startup, jako CZ, no a, mm -hmm. a, vlastně říkal, že do tohohle segmentu půjde, jako jestli se nějakým způsobem jsme schopni domluvit. On už v té době jako měl slevomat, takže to byla ta, už potom jeho story. Já jsem já mu jsem vlastně ten pizza time, Pizza time se stalo dáme jídlo, jo. Mm -hmm. a to byl a to byl ten, to byl ten. Te, ale pecka ne. Dostal, ty ale vlastně dá, dostal, ty jsi vlastně udělal základ něčemu, co je jako takhle velký teďka. Je to, nee, můžu tak brát, můžu tak brát, ale tak to, to, ne, koupili to, jako... to s těmi algoritmy, ne? nebo koupili to ne, s tím, se vším, co tam nic, ani značka, nebo koupili ani... jenom klienty? Ne. Nebo, nebo spíš, jako konkurenci. spíš si jako koupili, jako vy, vy, spíš si, asi, my jsme se o té době o do nebavili, ale spíš si myslím, že se jako, by, uh, lehce jako ulehčil ten start a zároveň eliminoval jako konkurenta, jo, protože samozřejmě ten segment byl už v té době v zajímavé, jako v zajímavý, jako je jako lítali zajímavá, zajímaví investoři, kteří jako hmm. dneska jsou v obrovští investoři do téhle těch věcí, takže pra, pravděpodobně to bylo dvě mouchy jednou ranou, prostě mám hned jako sto zasmluvněných podniků a, a vlastně ne, tady jako ne, nevezme jako peníze, jako aby mi jako to stěžoval, ale tam nezůstal kámen na kameni, já jsem tam teda byl tři měsíce v té firmě společně, takže to, to si nepřisluhu ne, jako ne, úplně za to zásluhu. Okay. No, ale tak jako zeptal jsem se, nevěděl jsem, nedokázal jsem To vyčíst. bylo spíš hezký, jako, že člověk rok něco dělá a pak zjistí, že <laughs> to ještě se dá dělat trošku jako, trošku jinak. Jako, jako, jako asi větším. Ale to, jo, jo. Tak jako, ale otázka, oh, upřímně dneska jsem zdámej jídlo Ale ty vždycky tam potíž <laughs> v tom podnikání, cokoliv děláš. Vlastně ty vlastně musíš být vizionář a musíš věřit tomu, že to tak jako bude. Že? chápeme se? Proto no, ale já jsem byl vizionář. Moment. Já jsem, no? já jsem, já jsem, věděl, že se bude objednávat jídlo jako přes, přes mobil, ale prostě ta, to, to, jako ta realizace ta exekuce byla prostě slabá. Jako, Můžeme se o tom bavit. Měl jsem mm. jakou slabý tým, možná jsem měl vzít na to víc peněz, možná mm. jsem já jako, jsem nebyl ještě ten podnikatel. Jo? V podstatě já dneska jako, taky nejsem ten, kdo jako denně s těmi jako, biznesy sedí. Jako, snažím se jako, uplatnit ty své silnější stránky, což si myslím, že je, mm. že dokážu vsadit na to, co bude za pět let. A, a vyšlo mi to myslím i s těmi marketplace, s těmi tržiště online ale potřebují jako lidi, kteří té vizi věří a jako nebojí se té práce, protože jako potom tam jsou denně v té firmě, denně se baví s těmi klienty a tak dále a tak dále. Takže abych to jako zhrnul, tam to bylo spíš jenom jako uh, že tam, tam, tam ta vize byla, mhm. ale ta vize potřebuje i tu i, i tu jako tu realizaci. A možná i nějakou zkušenost třeba. Ničím, to já oborem. jsem jako zkušený, jako už byl, a už jsme, už jsme vlastně měli těch tři tisíce restaurací, takže jsem si myslel, že jako už to umím. No. Jo, no vlastně. A pak, pak na základě toho, co víš, tak dokážeš i predikovat, ne? co bude. Jo, jo. Určitě. To, se snažím. <laughs> no, právě, no právě. No, to znělo teda přesně Teď to mě to normálně mě to, vypadlo. Rozvětil jsem tam téma na lunchtime. Teď mě to už vypadlo, to téma. Už to vypadlo, tak mě to, mě to vypadlo, to téma. Uh, no máš a, tam něco jiného, nebo můžu? A, úplně, můžeš, teď se, teď, jsem se úplně tě, ztratil. Já jsem ve svých vodách konečně, já, já to dám strašně rád. Tady, ty to, jsi někam ráda, tak, těžkou, tak špouknu. Takže dostat takové ty věci, které normálně nepřiznáváte, takový ty věci, které vždycky, když vidím, a to je vlastně, to je, tomu se říká show business, nebo to řeknu no vždycky to se vidí, to se, to je v televizi, tak je hodně, hodně zkreslený oproti tomu, jak to reálně je. Hmm. Ne, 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 jako neříkám ti, abys tady říkal surový pravdy, to jako zase není potřeba se něco hánit nebo něco, ale tak jako, protože mi třeba zajímalo, jak, jako kde brali čísla vždycky. Jo? Protože si dokážu představit to investora, řekne, OK, prodám ti to za 100 milionů, to je jedno, plácnu něco, ale tady nebudem to nikomu říkat. Ale vždycky to nějak vyleze ven do té televize, že to někdo prodá za několik, za nějaký peníze. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to oni vlastně dokážou zjistit. Že? Dívej, jako já si myslím, že k tomu jako zdravému prostředí je, že by ta čísla jako veřejná měla být. Protože to pak může zvednout ze židle jako někoho dalšího ve 20 a říct, tyho, miliarda za takovouhle blbost, tak to udělá taky. Mm -hmm. jo, takže mm -hmm. já jsem spíš ten člověk, který jako je jako pro ta čísla. A jak se to... Většinou to chtějí buď ti zakladatelé, protože jako pak se na to ptají novináři. Uh, je to lepší jako říct, než pořád jako mlžit. Uh, ti investoři si nad tím taky jako dělají trošku kredit, že vlastně jako my jsme tady do toho vstoupili za nula a teď se to prodá za miliardy, takže ono jako je nějaký všeobecný zájem, samozřejmě jsou, jsou prodeje firm, kdy to je jako úplně jako diskrétní to číslo mm -hmm. a samozřejmě pak je tam ještě trošku hra s těmi čísly, jo. to znamená, když to někdo, když někdo prodá, teď se můžeme bavit o těch startupech nebo e-commerce, on ně, někdo něco prodá za miliardu, tak ono to znamená, Většinou ty tam pokud tu firmu prodáváš, tak v té firmě ještě musíš nějakou dobu pracovat, jo, jakoby, abys to předal, nebo uh -huh. prostě uh -huh. to No a, a ta miliarda může být třeba nějaký jako, že třeba dostaneš akcie, ne? té druhé strany, jo, že prostě tě spolkne nějaká velká ryba, a ty dostaneš akcie v nějaké hodnotě. Nebo ty dostaneš půlku z té částky a půlku dostaneš, když to za ty tři roky prostě bude na nějakých číslech, které se dohodnete. Jo, to znamená, uh -huh. to tam nemusíš vždycky vždycky jako štimovat. Jo? Potom jako pa, znám i kluky, kteří prostě zase jasně prodají to za miliardu, ale měli napučováno prostě na, na sebe jako peněz, jo, že splatíš dluhy. Takže ty čísla, čím větší, tím lepší za mě. Prostě to se potom můžeme bavit kam jakoby, naše společnost a ekonomika jako, měla svěřovat, jestli jako máme děti jako, učit montovat auta nebo prostě dělat jako, něco, co může být zajímavé takže já jsem pro ty čísla říkat, je dobré, když, jako, takhle, když vidíš to číslo, abych, tě, abych to jako úplně ne, ne, jako zne, ne, tak je to většinou jako většinou je to pravda. Jako, většinou je to pravda. Jo, jo, není to jako spíš třeba i ty jakoby, jedna věc je prodej a pak jsou třeba investice. Když někdo řekne, já dostanu tady tenhle ten projekt, dostal 80 milionů na to se rozvíjet. Tak i ten investor tam samozřejmě pošle 10 milionů a řekne, když uděláš to, tak ti pošlu dalších, dalších a pak ti pošlu už 40 na konci. Jo? Ale když ty třeba neplníš ty, ty milníky, mm -hmm, tak jako, ale pro to PR je to dobrý, že jo? Ten, ten podnikatel přijde před ty zaměstnance a řekne, já jsem borec, sehnal jsem 80 milionů, pojďme ještě makat ještě víc prostě. Mm -hmm. No, Ale vlastně. tak ono je to, ty čísla fakt to hraje, To ty, ty, v zásadě vždycky, to je vlastně všechno. A teďka budu dál, byly příklady na YouTube. Čím mm -hmm. větší sračka má víc zlínutí s proměnutím, tak to jenom klikneš na to, protože to má výzlídnutí a zvěra, asi zvědavě, proč na to A proč na to ty spousta lidí tak jako na to se vlastně dívají a pak zjistí, že aha, nic moc. Přitom to, to má tolik, že? Takže ono, čísla prostě bohužel takhle, takhle. Hele, mají tu váhu. Že? Exity, to znamená prodej firm, těm číslům můžeš věřit, těm investicím to bych bral jako s rezervou. Okay. Okay. Mm -hmm. jako, to si jako... nějakou podmínku, jsou něj, něčím podobným. Většinou jo. Většinou. Většinou. Většinou taky to. Ale dostanete 8 milionů, Tá 80 milionů, ale hoši. Takový ten velký větší. <laughs> dostávat větši, po stovkách. <laughs> jo, jo, jo. Přesně, no. <laughs> Takový ten 10, uvidíme. A pak, jestli to ale, jo. ale do novin pustí 80. Ale do, do novin pustí 80. Sice je to za 10 let, Bůh ví, kdy za Takže investor vypadá ale... dobře, ten, no? ten uh, jako startupista vypadá hmm. dobře. Uh, ty, my jsme se bavili předtím o tvým vlastně prvním nějakým podniku. Mm -hmm. uh, říkal si, že jsi měl nějaký miliony. Ostrašně jdem uh, určitě celá taková věc, kde jsi vzal ty miliony pro spuštění. No tak, tak jakoby ta cesta byla tvořit weby, pak se rozjel ten jakoby metal shop, který jako už generoval jako peníze. Pak jsme, jako, já první peníze jsem měl až před tou třicítkou za prodej těch dvou projektů v podstatě. Jo. To znamená, mm -hmm. do té doby to bylo být znouzí. Jak říkám, nechtěli mi dát hypotéku. Jako jo, prostě. mm -hmm. Takže ty miliony přišly až s prodejem těch firem, což bylo předčasné, jak jsem si už jako řekli, nebo možná, možná ne, možná jsem zase, jako bych tady teď byl jako zkrachovalý z více peněz má, takže jako by ta lítost tam, jako, já se k těm věcem úplně nevracím, já se dívám to, co můžu teď jako vylepšit. Ale jako by ty peníze přišly až takhle před tou třicítkou, jako jo. Mm -hmm. miliony jsem neměl, žil jsem si dobře, jako byl jsem to Volvo, jako, ale, ale byl jsem v podnájmech, No, no? To je, ale to fakt hezky slyšet, takže to, to je takový těžký, když teďka cítí do lidí. když, když ještě rozvíjíš projekt, tak si samozřejmě to... dáš minimální mzdu, že jo, protože prostě... No jasně, je, a nebo, nelep, si to nebo nelepí žádnou, že jo, protože všechno, všechno prostě se zpá vrazí zpátky do firmy, že jo, Ondřej, že? Ale a, ne, tam minimálně, no, to je, no to je No, no minimálně vy. No, protože musíš asi, asi být někde zaměstnaný aby kazoval za daně, nebo pokud to tam... Musíš, musíš že něco no. platit ten nájem aspoň. Asi to, no, nebo jasný. takhle, no, Jako nějak se aspoň... A ten rohlík koupi. si koupit, že s toho paštíkou. ale ještě, ty jsi ještě určitě cestoval, vlastně hmm. byl z Holandsku teda. To bylo, jo, to bylo super upa. To bylo tam super. A kde jsi ještě cestoval teda? já, asi, já jsem asi si udělal v mládí, takový... že jo, sorry, jo, že jako jsem tak... já jsem si udělal pak potom, jako v Exitu jsem si udělal takovou jako trip prostě po, Spojených státech, Kubě, uh -huh. takže to bylo super. A ho, jako hodně rád jezdím jako i do Indie někdy, takže uh -huh. Indie, Sri Lanka, ale teď je to takový... Uh -huh. A ale jako Evropa v podstatě, jako do, dovolenkově Evropa, uh -huh. tam jako vyhovuje prostě. A měl jste někdy spojený uh, s prací, nebo hledal jsem třeba inspiraci? My jsme jako jeli jako mladí nadějní startupy, jsme jeli do Silicon Valley a to bylo jako super. Uh -huh. To zorganizoval právě ten ten, ten nějaký ten program, který jako nás rozvíjel, tak to bylo super. No. A tam vlastně samozřejmě to člověka strašně jako, jako nakopne, že prostě úplně vidíš tu Českou republiku jako, že, taková malá země, co, jako, proč tam se tráp, jako proč tam dělám na tomhle trhu, jako když vidíš tu Ameriku a vidíš lidi, kteří jako nejsou jako zásadně jiní nebo lepší, a, mm. ale prostě mají jako jiné možnosti. Takže to mi nakoplo, no, tak to bohužel vedlo k tomu jako neúspěšnému projektu potom. Takže to možná mě nakoplo to, ale jako vzpomínám na to strašně rád. Bylo to, jako, bylo to si uvědomění, že jako tam to není úplně jako zásadně jiné, ale zároveň ten, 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 ta oportunita je obrovská. Ale jako Expando taky dneska má jako většinu pořád jenom českých klientů, i když po, jim pomáháme těm, ty koncoví zákazníci z celého světa. Jako mm -hmm. Oni prodávají mm -hmm. to zboží po celém světě ale jakoby Expandu jako primárně dneska funguje pro, pro české firmy, zvažujeme, jestli to jako rozšíří třeba do okolních zemí. Jako zase možná je v tom cítit trošku ta opatrnost, Že, mm -hmm. že vlastně nevezmu kufr a nepřestěhuji se do, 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 Ameriky a nezačnu znova, což prostě příklad STRV, nevím, jestli znáte David Semerát, prostě jsem se prostě vzal, dělal tady mobilní apky, mm -hmm. přestěhoval se prostě do, do, do Los Angeles, spal tam prostě tři roky prostě někde na bytě prostě u paní s, s kočkama, jak vypráví a, a, dneska mají vlastně celý blog v Karlíně prostě jeho firma, jo, protože mm -hmm. prostě tam uspěl po, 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 po roce prvního klienta, takže jako na to jsem nějak jsem asi jako nějak ne, jako neměl, neměl, v té době jakoby koule, možná moc pohodlný, možná už tady bylo něco vybudovaného. Takže by to byla jako taková jediná, jediná cesta. Jsem poznal i tu Ameriku, otázka, jestli člověk já tu Ameriku mám hrozně rád, je to obrovská jako inspirace vůbec všeho, co vlastně my tady vidíme už tak odvozeně. Jo. Prostě ten člověk musí vidět New York, aby pochopil vlastně, jak funguje asi i ve vašem oboru, jak funguje mm -hmm. prostě by, jako no by zábava, biznis, prostě mm -hmm. kde to vůbec vzniklo. Ale, ale jako tak nějak se to semlelo, že, že prostě jsem do toho jakoby nešel a takže ta, ta odpověď je jako byli jsme se do Silicon Valley no, s, s, s lidmi, kteří potom jako samozřejmě vybudovali s, své firmy to je super. To je, to je fakt velká paráda. Ale ja, no, no. Ale hlavně už, už koukám, že tady už nám dochází <laughs> nějak trošku čas, ale ještě, tady, ještě předtím. Nám tady trošku dochází čas, To vidíš? ale jako já ještě řeknu, část, řeknu je. jednu věc, co, no. co, mě strašně překvapilo. V tom Silicon Valley, jo, kde je ten Apple, kde vznikly všechny ty, tak tam je ta, prostě tam jdeš na tu Mission Street a to je normálně, prostě to jsou jako hipíci. Tam si sedneš, dáš si tu kafíčko, pivko a ty si myslíš, že tam, víš, že to budou jako mrakodrapy kravaťáci, ale prostě ta, ty, ty, největší firmy, vlastně ten Steve Jobs, to, to jsou prostě jakoby hipíci, jo, pankáči, co, no. což mě obrovsky jako potěšilo, mm -hmm. že, že, ta kreativita je vždycky jako nad tou, tou takže, takže, tam jako Silicon Valley, prostě nebo obecně San Francisco je velice inspirativní tady, Já ještě, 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 tak jakoby a? k tomuhle a se zeptám vlastně otázkou, Myslíš, že pro každého, kdo... A teď nebudeme mluvit o podnikání obecně. Mm -hmm. Myslíš, že každý mladý člověk by měl vyjet do zahraničí? Aspoň na nějakou dobu, a řeknu třeba rok? Už jenom kvůli rozhledu? Já myslím, jako, že to je jako žádoucí, jako ano, jako, do, můžu to každému doporučit, ale jako no. samozřejmě ne každý no, no, to, jako chce, jako, asi to není možné, abych všichni věděli, ale jako je to, jako dá to tomu člověku rozhled. Obrovský. Je to tak, že? Mm. Že vlastně jestli to chápu správně, tak to by to taky hodně změnilo, jo, tak jako tě to a tak dále, ale jenom vlastně zásadně kvůli tomu, že jsi to viděl. Jo. Že jsi to zažil, jo. Tak té obecně to zná, je postě... a známe ten pojem, jo. ale ono je to vidět z dálky a vidět to blízka. Nebo číst o tom a, no. a pak tam být přímo na tom daném místě. Vidět to, jak to no, tam vlastně běží. Jo, a to určitě, ale vlastně pak jsem si taky uvědomil, oni tam všichni investoři říkali, musíš prostě, když jako oni nebo ti průvodci nám říkali, prostě chcete investici, jako ta mantra těch, těch, pár let zpátky byla, musíte mít investici ve vaší firmě, ideálně prostě ze Silicon Valley, pokud chcete investice ze Silicon Valley, musíte se tam přestěhovat. Dneska jsou krásné firmy po celém světě, Čína, Indie, prostě mají, mají taková, takže jako by to pro mě už to Silicon Valley je tak lehce překonané a právě mi to jako dalo ten, ten i ten jako nahled, že je to fajn, ale vlastně člověk může něco vybudovat i prostě ze své zahrádky někde prostě jako v Prahy, u, u třince, nebo prostě u Brna, jo? Jako, a znám i tyhle ty lidi, kteří prostě nikde se o nich nepíše a prostě vybudovali jako nádherné biznesy. Jo? Pak, pak, je otázka, co má být cíl v tom biznise. Chceš změnit svět? Nebo potřebuješ, kolik peněz potřebuješ na svůj život, Má mhm. tě to bavit, jako hlavně. To je pravda, no. To je, vlastně, to, to je, to je přesně to téma taky, ano. Pení proč to děláš? Že, takzvaně že? děláš? Já tak. to kvůli prachům, ale budeš tam nespokojený a tak dále, to, je to že hezky si to řekl. Málo kdo to říká nahlas, takhle věci, jakože to je tvůj cíl, jestli to chceš dělat kvůli prachům, tak to dělej kvůli prachům, ale hlavně a tě to baví. A děláš cokoliv, jo. tak hlavně a tě to baví. Že? Jo. A s Moudrem ukončíme první část. Přesně tak. A o těch upside down a uh, o pádech a o růstu podnikání, tak se budeme bavit v další části o tom, co jaký strasti to přináší To podnikání, mimo jiné se taky povíme v druhé části a spoustu dalších jiných informací. My tady máme fotku, kterou jsme si udělali před natáčením. Tady vidíte. A my tě, Adam, poprosíme, jestli bys nám tu fotografii podepsal a my bychom si tě sem dali na naší zeď slávy, zvanou Zdislávu mezi všechny naše hosty. Já Děkujeme moc. Na můj obligátní otázku, kde chceš vyset? Chceš, chceš vybrat nějaký speciální místo vedle někoho? Nebo... Kde chceš vyset? Uh, nechám to na tobě. Tak. Když by si to oběšenci mohli já říct, <laughs> kde chceš vyset? Já chceš... tady na těch hradbách oh. bych chtěl vyset. <laughs> tak. No a než to tak. tady Honza pověsí tu fotografii, pojď. Krása. Krása. Za chvilku vám nebude stačit stěna. No, to je pravda. Tak co, dáme sem? Sem, ano. A pod tak, a na věku věku už tě máme na naší Zdislávě. Tak, no a samozřejmě tím zase s váma loučíme v první části. Dámy a pánové, pokud chcete vidět celý ten, díl, tak šupky hubky na www.derusters.cz lomeno club. Tam se přihlašte k některému z naší členství snídaně nebo večeře a uvidíte celý díl a nejenom tenhle ten díl, ale i jiné díly. No a samozřejmě následujte na sociálních sítích, Facebook, Instagram a najdete nás i ve formě, a YouTube, najdete nás i ve formě podcastu, na, na Spotify, Apple Podcasty, Google Podcasty, Anchor FM a tak a tak dál. A samozřejmě Uh, pokud se chcete dozvědět něco víc o společnosti Expando, tak uh, hurá na expando.cz píše se to s x, takže ne, že budete psát k s uh, expando.cz tam uvidíte všechny informace všechny podstatné informace o téhle společnosti a uh, pokud by chtěli sledovat tvoji nějakou dráhu a cestu kde si tě můžou najít? Máš Instagram, Facebook? Hle, Instagram mám pasivně už jenom prostě na hezký fotky. A jako Facebook přemýšlím, jestli, jestli v tom budu pokračovat. Takže je to takový, jestli to video se bude povčet i za deset let. Hele, LinkedIn, jasně. Jako, jako by ta, ta profesní kariéra, určitě LinkedIn. Twitter je nějaký jako Ahoj. názory na, na společnost a život a, a biznis. Takže jako takže asi tak. No. Super, <laughs> takže určitě na LinkedIn a nezapomeňte expand.cz a celý ten díl na darusters.cz lomeno klap. Naším hostem byl Adam Kurzok. Děkujeme zatím. Děkuji, děkujem. A loučí se s váma Honza. Ahoj přátelé. Loučí se s váma Ondra. Ahoj. A loučí se s váma Adam. Ahoj. Naslyšenou. Tam ten a jdeme řešit bizáry. A jdeme řešit bizáry. Dámy a pánové, Drusterská, děkujeme. Ahoj. Ahoj. Jak vůbec tebe napadlo, že budeš pomáhat českým firmám expandovat do zahraničí? <coughs> za prvé podnikatelský nápad, za druhé jako nějaký pohled, jak to asi bude vypadat za pár let i v Česku. Ono je dobré jako dělat možná biznis něčemu, čemu člověk jako nějak rozumí. Pojďme si ještě říct ten okay. rozdíl mezi e-shopem a marketplacem, jestli se to hodí, že jo. E E-shop je krámek Aha. a marketplace je tržiště. tržiště. Jo, kde prostě všichni ti, ano. ty máš prostě krámek a každou sobotu vezmeš svoje nejlepší produkty a zaplatíš si prostě stánek na tom tržišti. Pecka, to je úplně super. Takhle to stačí si každý to musí pochopit, kdo to nepochopil, OK, co už. A to už jinak nejde. O toho na... Představ si, že jsem mladý e-shop. E-shop, který pro, prodává módní značku. Budeme nějak nazývat tu firmu. Budeme tak nazývat. Na, ten, ten, náš e-shop. Tak to budeme Fiktivní. Na... Kohoutí brka. Kohoutí brka, tak. Dobře. Ja, já se budu nejdřív ptát. Jo? Určitě, určitě. Vždy se, se do brka. brka. <laughs> pro, proč to děláš? Proč vlastně to u tebe ti lidi kupují? Ale dokážu ti zajistit, že prodáš za milion euro za rok. Ale ta, ta finesa v tom je vědět, že to má smysl. Co by si doporučil takovým lidem? Lidem, kteří se chtějí e-commerce zabývat, nebo kteří chtějí začít podnikat. Co bych doporučil? Jako, uh, není to nic těžkého, stačí odvaha a vytrvalost. Samozřejmě musíte dělat revoluční věci, které ti starší nedělají dobře. Zkušenost je nepřenositelná. To znamená, najděte si jako někoho, s kým to můžete diskutovat, nebo kdo vás někam posune, nebo pro někoho takového na začátku pracujete. Ale, si, ale teď seriózně, takovou tíbrka, brka, to je dobrý nápad, ne? Budeme to dělat v Čechách? Hej, to by za to snáma, teda. Jasně. kolik chcete Ale já si myslím, že pro začátek nějakých 100 mega. Co? OK. Jo, jdeme Zdejme. do toho. Ale, ale mám 60%. Co? To ani náhodou. Tolik? To se se to zvlází, ne? ne?